Doe, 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 doe. Doe hulko, doe hulko. Jo, hebben er twee. Toho rangera, toho rangera, jo, odkuším, jde. A dotku. Nice. Jo, jo, jdem tam, vracíme se, vracíme se. Jedna quarter stavka nám tady jde dozad. Tu quarter stavku, tu. My tady máme ještě dva, jo. Red jedem. Já nemám skoro energii, jo. Jo. My tady zjedem ženem dva, jo, ještě. Nemám energiu, jo. Jsem to druhý, jo? Lotneš to, jo, Rede, já nebudu mám...